Navštěvujeme další štolu v této oblasti Vítkovská. Má krásný vstup. Krásné plochy břidlice. Natočím jenom úvodní část. Je pěkná, veď, štola? No, už je to dvoje, už se to natočil. Ne, ještě ne. Krásný. Úplně hladký stěny. Tady nějaké znamení. A na mě káplo, na mě kape. A koukám už v dáli nějaký závaly. No, nasvít mi. Jo. Děkuju. No, takhle to lépe osvítím. Děkuju. Hele, tady máme nějaký závaly, šéfe. Osvěť mi to na pořádně, jo. Děkuji, ještě, že tě mám. Tam se to je fakt nevyslí. Tak to nevím, no. Je to klouže, to je. Tam se fakt. Hladká břidlice. Svěť mi, jo. Děkuju. Ještě, že tě mám s sebou. Tak no, tady to už kolega. No, myslíte. Tam je fakt dobrý.